Střední katovská škola a v ní studentka Lízinka jako představitelka hlavní role. Drama Katyně připravuje profi divadlo Fakulty informatiky podle stejnojmenné románové předlohy Pavla Kohouta. Je to představení, které je zároveň vtipné, zároveň smutné, zároveň dost třeba i v některých věcech na hraně. Jo? Přece jenom je to o střední škole katovské, jo? Takže už samotné to téma je trošku kontroverzní. Jaké jsou vaše role v Katyni? Já jsem psychiatr. To je taková mini role na začátku hned. Já jsem tady poprvé, takže si nestěžuju vůbec. Já hraju vlastně Richarda, což je takovej ujetej romantický básník, který chce zbalit hlavní hrdinku. Amatérské divadlo sdružuje studenty Masarykovy univerzity už od roku 1998 a nabízí možnost stvárnit umělecká díla osobitým způsobem. Od začátku nám tam šlo o to, že to divadlo si nepěstuje nějaké superherce, superrežiséry. Vždycky nám šlo o to, aby si zahrálo co nejvíc lidí. Čili ostatní divadla šetří na herci, my naopak připisujeme postavy, aby tam byl veliký tým okolo, aby prostě co nejvíc lidí bylo účastno to té nádherné věci, jak vzniká inscenace divadelní. A jde nám o to, aby to byla spíše cesta než výsledek. Premiéra Katyně se uskuteční na Fakultě informatiky 10. května od 19.30. Reprízu divadlo připravuje na 18. května od 17 hodin v univerzitním kině Skala. Poslední možnost zhlédnout představení bude potom 18. května v 19.30 opět ve Skale. Pro Muni TV Petr Tichý a Kateřina Keprtová.